Dobrý den, začíná magazín z Hodonína, vítejte u jeho sledování. Volby nám pro tentokrát definitivně skončily, ale my se za nimi ještě jednou ohlédneme. Senátní křeslo za Hodonínsko získala starostka Ratíškovic Anna Hubáčková. V druhém kole jasně předčila ziskem hlasů Zdeňka Škromacha z Rohatce. Stalo se tak i přímo v Hodoníně. Přestože v prvním kole obyvatelé města na rozdíl od okolí upřednostnili druhého jmenovaného. Hodonín ovšem v obou kolech vykazoval značný nezájem o tyto volby. Vždy byla účast horší než ve zbytku senátního obvodu. Ve druhém kole přišlo k urnám ve městě dokonce jen 17,31% voličů. Tradiční trhy upadají. S poklesem zájmu prodejců i nakupujících zápolí i Hodonín. Jasně to ukázaly tradiční podzimní trhy v Kulturním domě, které se konaly uplynulý pátek a sobotu. Hodonínská zahrada bývala pojmem. Zahrádkářské trhy ale upadají a jejich podzimní část už pořádající Kulturní dům nedávno přejmenoval na podzimní trhy, protože převážně zahrádkářský sortiment se nedařilo zachovat. Uplynulý pátek a sobotu ale trhy zaznamenaly další výrazný pokles zájmu. Oproti předcházejícím hodonínským zahradám, alebo teda už teraz týmto podzimným predajným trhom, je to slabšie o dobrých 50 až 60%. Takový pokles už nelze ignorovat, takže nad podzimními trhy se obrazně stahují mračna. Začínáme nad tím uvažovat, že asi ty podzimné predajné trhy už v budoucnosti robit nebudeme, že skutečně ten záujem jak ze strany predajcov, tak ze strany kupujících návštěvníků silně klesá. Takže se soustředíme asi na ty jarné zahrady, které bychom chceli aspoň do toho 45. ročníku dotáhnout. Dobré jméno tradičním trhům v Hodonínském kulturním domě dělají klasické stánky s cibulkami květin, okrasnými dřevinami nebo mladými stromky. To ale na záchranu nestačí. Lidé už o tento sortiment nemají takový zájem jako dříve. Chodí kvůli jinému zboží nebo nepřijdou vůbec. Kvůli rohateckým koláčům, tak ty jsme koupili, a kvůli uzeninám. Domácí klobásky taky nedají umřít, takže jsme nakoupili. Konkrétně jsme šli jenom na ty stromečky se podívat a ten zbytek jenom tak projdeme tady. Stromkáři z Vysočiny a tu od Kyjova z této strany o tento sortiment je stálý záujem, ale to jsou 4 a 5 stánkáři, takže to je poměrně málo. A tak si tentokrát příchozí mohli všimnout mnoha volných prostor, kde ještě před 5 nebo 10 lety bývalo plno. Platilo to pro interiér kulturního domu i pro příjezdovou cestu. V rámci Dnu zdraví si mohly ženy z Hodonína zatančit. Středisko volného času pro ně připravilo latinskoamerické tance s Václavem Masarykem. Tanec, zvlášť ten latinskoamerický, určitě lze považovat za zdravý aerobní druh pohybu. A tak jsou taneční lekce pravidelnou součástí Hodonínských dnů zdraví. Tentokrát připravilo středisko volného času lákavou nabídku pro ženy. Latino Dance s Václavem Masarykem. Budeme začínat rumbou, jo, protože si myslím, že rumba je základ. Nejdřív se naučíme trošku rozhýbat kyčle a potom chci aj dělat na tom, aby vlastně ženy zkoušely, to řeknu tak, jak mi to napadlo, prodat sami sebe v tom tanci, jo? A uvidíme, no, jak to dopadne. Potom bych to chtěl zrychlit a dáme čaču. Levá, pravá, levá. Musíte chvilinku točit na levé a chvilinku točit, jak by na pravo, jo? Že kdybych udělal hnedka na pravo. Ne, vlastně, ale když točím na levé, v polovině se dám na pravo, teď se nemotlačím z té pravé. Václav Masaryk patří určitě k těm nejpovolanějším učitelům latinskoamerických tanců. I pro letošní rok se totiž stal v této disciplíně vicemistrem České republiky. Odchovanec zdejšího tanečního klubu Klasik ale vstupuje do domácností a tím i do povědomí jejich obyvatel, hlavně v sobotu večer. Je totiž účastníkem soutěže Stardance, aneb Když hvězdy tančí. Teď ho tam spolu s partnerkou herečkou Kristýnou Lajchtovou čeká trochu jiný druh tance. Příští týden máme valčík. Bude to trošku jiné než valc i než samba. Stavili jsme to spolu s Kristýnkou, takže to bude mít takový vlastně příběh, bude to dobré. Soutěž je super, já miluju ty lidi kolem toho. Jo? Tam jsou skvělí lidi, je tam skvělá parta, takže to je na tom to nejlepší. A Kristýnka je taky super, jsme všichni prostě pospolu, je to krásný, krásný pořad. Ani hvězdné jméno Václava Masaryka nepřivábilo do tělocvičny střediska volného času Davy Faninek. Pár tanečnic ale přece jen přišlo. Dny zdraví, které začaly už 1. října, definitivně skončí v úterý.
Už po třetí se Česká republika přidala k oslavám Mezinárodního dne archeologie. Připadl na uplynulou sobotu a Hodonín si svou akci nechal až na pondělí, kdy se v knihovně konala beseda o Slovanech s archeologem Martinem Mazuchem. O Slovanech, ale především o práci archeologů v Mikulčicích povídal v pondělí večer v Hodonínské knihovně Marián Mazuch, archeolog Mikulčického pracoviště Archeologického ústavu Akademie věd Brno. Kromě jiného přítomným přednesl i poslední nálezy, o kterých se ještě nepíše ani v odborných publikacích. Zásadní věc je, že se nám podařilo zjistit mnoho nových informací o tom, jak ta Velká Morava zanikla, což je vlastně takový fenomén v rámci celého středověku Evropy. Archeologové pochopili, že Mikulčice jako jedno z nejdůležitějších center říše skončily po obzvlášť ničivém nájezdu pravděpodobně Maďarů. V posledních letech měli vědci také výjimečnou příležitost novými metodami prozkoumat zbytky kamenných staveb. My jsme měli možnost po 70 letech vlastně znovu otevřít ty staré výzkumy a zjistit vlastně spoustu nových informací, které se tenkrát nedaly zjistit, protože metody se vyvíjí. Besedu v městské knihovně Hodonín si archeolog připravil v rámci oslav Mezinárodního dne archeologie, který je v České republice zatím nový a na Hodonínsku je o něm minimální povědomí. Chtěl lidem přiblížit nejen svou práci, ale i význam archeologie při poznávání historie. Mnohem více než dochované dokumenty dokáže přiblížit reálie tehdejšího běžného života. Novou premiéru divadelní hry připravil domácí soubor Svatopluk. Představení s názvem Poslední doutník se uskuteční v pátek 21. října od 19 hodin v Domě kultury. Přímý přenos Mozartovy opery Don Giovanni z Metropolitní opery v New Yorku připravilo na sobotu 22. října Kino Svět. Představení začíná v 18.45. Metaloví fanoušci už se těší na sobotu 22. října ve 20 hodin, kdy do Domu kultury dorazí Arakain a Dimitri Tour 2016. Španělský dokumentární film Bosch – Zahrada pozemských rozkoší představuje nejslavnější díla známého malíře. V Kině Svět ho uvidíte v neděli 23. října v 17.30. To je pro dnešní den z Hodonína všechno. Pokud se vám magazín líbil, počkejte si na další premiéru, kterou pro vás připravujeme na pátek. Do té doby naviděnou.